Tam se vydařil velice mlkně. Koš je tam. Dalška běží, Provozovský taky, rozdělá se to. Zdroj na chvíli na výšku, dovážu, že si dá hlavní. Ale je to všechno v pořádku, hojky střední, zvenčí a čekají na hodu. Je to tam, je z toho 28 hlasů. Škoda toho pravého Karšek, že na to bylo velice pěkné.